Praha první květnový pátek zažila tradiční oslavy Majálesu. V pravé poledne se z centra města vydal velký průvod studentů přes náměstí Republiky a nábřeží Kapitána Jaroše do areálu Stromovky, kde byl pro návštěvníky až do půlnoci připraven doprovodný program. V tomhle provodu jdu poprvé, ale jinak Majáles jsem slavil vždycky tam, kde jsem zrovna byl. Jo? No, protože mají pivo v kelímku a to mám, a je teplo, bývá teplo, tak to je dobrý, je jaro, začíná. A máte vždycky nějakou partičku, nebo si udělá vždycky partička sama, takhle snad ty kelímkáče? My máme teďka partičku Divadlo na zábradlí. A budete stavět kelímky do komínu, nebo se dělalo, že se spojily kelímky do kruhu, že jo? No, dneska moc kelímků stavět nebudeme, protože mám večer představení ještě, ale hraju představení Ambrozie na zábradlí a my tam hodinu a půl u stolu pijeme alkohol a mluvíme, takže trošku malinko pít dneska můžu. Pětice kandidátů na krále Majálesu bojovala měsíc o přízeň studentů, hlavně po hospodách a barech. Při průvodu městem se představili také široké veřejnosti. V internetovém hlasování zvítězil zástupce Karlovy univerzity. Absolutní vítěz převzal od pražského primátora Bohuslava Svobody symbolický klíč od bran města. V hlavnom stage nás o 17.30 čaká Tomáš Klus na Gambrinus stage. O 17.00 Vohnout, hneď po nich vypsaná fixa, o 20.00 Horký, že slíže, Šialenci zo Slovenska a končia to ďalší Šialenci punkoví iné kafé. Na jednej stage nás čakajú o 17.20 ska Slováci Polemik, hneď po nich Tleskáč, To zvížat a Tata Boys. A na Red Bull stage nás čaká Čokovoko, PSH, Midi Lidi. A nemali by sme zabudnúť na jednu vec, že na Majálese sa hlasuje kráľ Majálesu, teda kráľ všetkých študentov. Vyhlásenie kráľa je na hlavnom stage o 19.30. Máme sa na čo tešiť. Majáles sa slaví už od 15. století, kdy došlo k rozmachu univerzit.